Ahoj, tady Downloads CZ, tam vítám vás u mého dalšího videa, tentokrát se jmenuje War Thunder a společně s Masterchefem. A to je takový master prostě tady přes ten War Thunder, jo. On mě naved, jo, takže... děkujte, nebo spíš hejtujte jeho za to, že to hraju. A jdeme teda hrát, jak to říct. Tamhle frajer už je napřed, 2 kilometry. Dobře jsi to řekl. Že jo. Já říkám všechno dobře, takže... No. Jsem ještě větší fér, jak je, takže jsi 2 kilometry přede mnou. Pic. Zase střílíš po svých, nebo co? Jak jinak, já jako jiné nesu dám. Já tě sundám, počkej, až kolem tebe někdy poletím, tak. Až budu mít cestu kolem. Počkej, já mám tady nějaký sráč tady. Ju. Bože, on ho sundá. Minilax. Na náboj. Je, oni tady nemají žádný ty bombardéry. To je úplně na prd, takhle mapa dělá asi. Ale já to neznám, ale... Pokud to oni tady, že tady nejsou žádný letadla jiný. Ne! Malo mi. Já jak vidím červený střelej, tak hned. Tak to mám fobii z červených střel. To jsou základový, ale... No jo, základový, ale víš jak je mi dávaj? Jak poškození? Máš za sebou to? No já vím, taky jsem si teďka koukl. Já ti pomůžu, no. Jestli to vykladu. To bys byl hodnej, protože mě už to tady líká. Ale já to asi nevykladu. To je to! Co jsem dal? Přestížit rychlost. Ne, mě prostě žádný letadlo nevydrží. Vidíš, už hrajem 3 minuty. To bude asi tak... teďka dáme asi tak jedno kolo. Jednu bitku, nebo já nevím, jak to říct. No, tak jo, že předtím nám to dávalo nějaký. Jo, taky musíme říct, to točím po druhý, že jo. No, kvůli komu? No kvůli jasně, že tobě, že jsi tak potichu. Jo, jasně. Jsi tak potichu, že jsi tam prostě nebyl slyšet. Jasně, kdo mě tak zeslabil, vej? No a já si to nemůžu, že jsi to samo zeslabil. Tak, a já nám se tím zkusit spoletím. Taky to 217. To 217, ty. No, jsi všichni. A tak když si můžete pohledit, co si mě dát, co kousne drobátko. Strašný díky ve FPS. Mám 40 a hnedka mám 10. 10. Asi si šetřili. No tak nic. Vidím. Tam nějaký frér, nás to nepovede mě. Oh, tady trapčíš. Cože? Zase za mnou někdo. Nějaký lagy 3. Nedívej se, že mám lagy, za mnou letí lagy 3. No, pitlo. No zdárné. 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 Ne, ty, a radši mi pomož, ty. A ne, já si už jsem po něj střílel. Ne. Ježiš, to je půl. Viděl jsi to? Neviděl. Já jsem napadl do skály. Já jsem lepší než druhý. Ten se letí za mnou a střílí do mě, tak do mě vrazí. Ty proletíš, vrazí do skály. No a co? No to si vemu zpět.
Где слышишь ты? Сам дал, ха-ха. А, и так сейчас вот подо мной. Яра. Fuj na tebe. Cože? Fuj na tebe. Tak na koho asi poletíme, no asi tady na toho bafíka tady poletí. To je takovýho bafíka. Jo, oni ho sundali se tam. Tak se nedělá, vidíme. Tam se našel. Hi there. Yes, za asistence při zítřelu. Ano, taky. Dvanáct kilometrů ode mě. Tady je nějaký dvou kilometrový ráj. Ty důra tady letí. A to je z důvody sak. Ne, osmdesát. Sakra. Ty už máš zase Spitfire. Já zase. No já. Co děláš? Úplně co děláš pro mě, ale. Ty sundám a budeš mít. Ne, ne, já mám pojiště to své výstěvní letadlo. To nemůj ten jak. Myslíš? Jo. Ne, já bože. Ježišu. Co? Rytej tam za mnou, tyjo. Kdo je za tebou? Ne, nic. Ty. Čerty na tebe. Jasně, jasně. Další, co do mě nazil. Havarovám s kámo. Bože můj. A teď to, všem tady to bude masakr. Tady to bude masakr. Teď si dám tady no. No, on si to chce. Markěhne. On si chce jako zvednu s vrtulkou, ale ne. Ale ty se vyhrab z toho spousta tabulky, jo. No a co? Zasta, já jsem rád tohle. Teda ne, že bych to byl nějak líp, jo, ale... Já nemám rád pejšky. Už v pohodě. Nechceš pomoct, že ne? Já vím, že jsem mnou. Nechceš pomoct, že? Počkej, jak se sladký, to se dalo, počkej. Ne, já! Ne, já už večerný. Ne. Ježiši Krista, ty jsi zase mrtvej. Jo. To je úplně debil. No, doufám, že se čtyři let nebylo zrušený, tři, teďka zrušený čtvrtý. No, mě byli. Nepřítel útočí na základnu, a co, jako mě už je to jedno. Jako... Ale. Co? Já jsem se nic, dal jsem jako říct, že jsem se z nich snažil pomoct, takže bys mohl pomoct i mě, ale to jsem nic. Já jsem daleko. No. A já už mám jen dvě letadla, sakra. Já jedno. To tak tady nepotřebuju. A ruat. Ale někdo je na naší základně. No ty já tady za ní lítám. A já už taky letím. No jo. To je frajer. Můj podobnou podletí. Dívej, jak ho sundám. Já ho vůbec nevidím. Dívej, jak je půjde dolů. Dívej na to, dívej na to. A čum. No já nevím. A jo. Já dostal jsem za asistenci nějaký body. No já. Já zachrám se to zemní jedno. No jo. No tak když mám takový sračka letadlo. To je hlavně na tom, prostě, kdo to řídí, víš? No prostě já, takže to je výsledek nula. Tak to by mělo být tak ráno.
Platné připojení k síti, cože? Si dám? Jo. No, mě to psalo před platným připojení k síti. Máš asi problém, no. No já, ty máš vždycky problém. Počí za chvíli, ti to... Jo, všichni do něj. Ale, sakra. Trbou asistenci, kluci. Nepokoušej, ty ve. Ještě jednou, hej, já něco zažiju. A co chceš zkusit, jo? Jo? Dobr. Jak chceš? Počít máš za ní kulomety. A jo, ale letíš naopak. A víš co, mám dopředu, asi 4 kanóny, takže jdeš dolů. Kritická rychlost. Sice dostanu pokutu, ale to mi za to stojí. Ježiš, dej to nebo. Jo, nejdu. Šit. Tak nic, no tak půjdeš jinak dolů. Šmej. Ale utrpěl poškození pravého křídla, jsem slyšel. No, slyšel jsi dobře. Až motoru. Dobr. Dej zemi. Jo, čekám na výsledky, já ještě přežiju. No. A už jde být? Ne. Ne. Až po. To stačilo, už jsem se zahambil dost. Když to budou hejty. Cože? To budou hejty, vůbec nehrájí ale nejdeme. No jo, no to je jedno, no, takže já to asi ukončím. Takže jako my už takhle to asi ukončíme, takže já vám děkuju za to, že jste na tohle trochu video dívali. A dávejte like, odběr, komenta a uvidíme se u dalšího a zatím čau.